Já nevím, co je zen. Možná, že někteří to ví, já to nevím. Mám pocit, že cítím, co to je, ale nazývám to spíš souznění s okolím a s přírodou, prostoupení energií. To jsou slova, takže jen těžko můžu vysvětlit, jak se to stalo. Ale být takzvaně přítomný v každém okamžiku, to si myslím, že je správný směr. Vědět a cítit, co se děje. Pak další taková moje zkušenost, nebo to, co mně se líbí, je, že nepřekážet okolí, být pozorný ke svému okolí, tak, aby nedocházelo ke kolizím. Já se jmenuji Robert Slepnička, pocházím z Mostu, naše zenové dojo je v Mostě a zabývám se, nebo praktikuji zenový buddhismus, přičemž Soto Zen, škola Soto Zen má hlavní náplň meditaci, takzvaný zazen. Ty mistři zenoví japonský a ty, co se tomu věnují mnohem víc jak já, protože to, co jsem říkal už předtím, že já jsem dětský mnich, takže jsem takový jako vysvěcený sice mnich, ale ten způsob můj života je dost civilní, i když si myslím, že čím jsem starší, tím více přibližuju tomu mnišskému způsobu života. A to, co mně se strašně líbí v Japonsku, je, že mnich celý den pracuje a za odměnu ráno, když je tma a večer, když je tma, tak smí dělat meditaci. To je geniální. Ten zen je příliš náročný na to, aby každý se tomu věnoval. Takže to vyžaduje dost úsilí a ta cesta je těžká. Ty meditace jsou dlouhé, takže opravdu to vyžaduje někoho, kdo se pevně rozhodne, že to chce udělat. Pak ještě, co je další věc, taková důležitá, jsou ceremonie, takže zpívání sutry Hannya Shingyo, to po každém tom zazenu to zpíváme a pokud se stane, že má někdo úmrtí našich blízkých nebo mě o to někdo požádá, anebo někomu umře i pes, to nemusí být zrovna člověk, tak uděláme zvláštní ceremonii na to, pokud se stane, že to je vysoce blízká osoba, což se jedná o rodinný příslušníky těch našich lidí, anebo když někdo ještě přijde, tak to trvá 49 dní každý den. Takže děláme Soto Zen je skupina, která se v Japonsku hlavně stará o zesnulý. Soto Zen nemá koany, nebo výjimečně existují koany pro Soto Zen, to dělá hlavně škola Rinzai, protože ta historie je taková, že představitel Soto Zenu vzal skupinu, která už byla dostatečně chytrá, že nemuseli rozvíjet myšlení. Nechal je sedět a koukat do té zdi a čekal, až to osvícení dosáhnou. Kdežto Rinzai to měli obráceně, ty rekrutovali svoje následovníky z vrstev, který nebyli moc chytrý, takže chtěli u něj údajně, já jsem to jenom čet, takže údajně chtěli a proto vytvořili tady ty koany, takzvané, to jsou hádanky, kdy vy můžete odpovědět. Odpovědí jsou tisíce, není žádná správná a je to víceméně psychologická hra. Je to prostě terapie taková. Jo. I zazen je terapie. Občas řešíme takzvané kuseny, což jsou rozpravy mistra nebo toho, kdo to vede, anebo jsou to komentáře ke starým textům. Já to nedělám, protože tomu sám pořádně nerozumím, takže to nedělám. A moji žáci tomu asi taky nepotřebují rozumět, takže zatím koany neděláme. Koany jsou moudrosti lidí celoživotní nebo generační moudrosti. Pro mě na tom není nic tak zvláštního nic. Takže dokonce si myslím, že těch zenových mistrů, který my bychom je tak nenazývali, ale byli to nějaký kouzelníci a druidové a všechny tady byly keltové, takže podle mě to všechno je jedna skupina, akorát, že se různě nazývají. Jo. A tím, že
léta pozorovali, spíš staletí než léta pozorovali dění okolo sebe, tak podvědomě věděli věci, které my dneska objevujeme a říkáme si, jak je to úžasný, že jsme něco takového docílili. No a v tom Zenu je to stejný. Prostě vy léta na tom pracujete, abyste něco pochopili a ve skutečnosti pak přijde nějaká starší paní a řekne vám to. A my tady sedíme a koukáme 10 let do zdi. Není to místo jenom pro mě, respektive to vůbec není místo pro mě. Dojo není místo pro jednoho člověka, to není, i když je to můj majetek, ale jak rád říkám, je zakázáno cokoliv se sebou tahat do hrobu, takže my to vlastně nevlastníme. Ten prostor je veřejný, i když je v mojím domě. A myslím si, že mít dojo v domě je velmi pozitivní, že to je velmi dobře. Ten dům prošel za celou svoji éru dost bouřlivýma situacema, za okupace, potom dokonce sem jezdí i lidi se podívat, kteří kdysi v tom domě bydleli, vypráví mi to a měli jsme hodně starostí po nastěhování, aby v tom domě se vůbec dalo bydlet. Ten dům byl opravdu strašidelný, bych tak řekl. Takže i díky tomu, že tady děláme zazen, že tu meditaci děláme, tak se nám tady bydlí mnohem líp a podařilo se nám ty hladové duchy uklidnit, takže teď si tady žijeme pěkně. Jo. Nenásledovat ty myšlenky a nerozvíjet je dál. To si myslím, že je stav té meditace, toho rozjímání, asi i rozjímání. To meditace je pro mě špatný slovo, protože nenaplňuje ten kredit zazen. Zazen by neměla být meditace. Meditace, aspoň podle těch insignií, které jsou z jiných odvětví, je taková, že na něco myslíte, něco vytváříte. V zazenu nemáte vytvářet nic, máte všechno nechat plynout. Takže tak, jak se říká, mistři zenoví japonský to říkají, že sedíte jako hora, kolem vás obtékají mraky, ale vy je nenásledujete. No, takže to si myslím, že to je smysl meditace nebo rozjímání nebo zazenu, nazvíme to, jak chceme. Jo. Jsou to jenom slova, vždycky jsou to jenom slova. Ale ten vnitřní pocit, který přitom máme, si myslím, že je rozhodující a bohužel, nebo bohu dík, je to nezdělitelné.